Tak, a já si troufnu říct, že neméně nádherné, i když hranatější, jak to přijelo teď. Bečkový žgulík, zkráceně řečeno, protože Ladel Wolfert se americký nerado vyslovuje. Pavel Karlík postavil jedno z nich, z těch nejdásnějších a nejrychlejších. Druhé místo. Oh.
And the Oscar go. Ono je jedno, jak a kdy, ale hlavně, že jo. A jestli Honza něco umí, tak je to právě vyhrávání. Martina Knížka a Petra Šimunka. Ti skončili třetí se ztrátou 17 vteřin a 70 na vítěze. To byla bitva. Druhý místo. Pavel Karlík, Martin Fabián. Ti na vítěze ztratili 7 vteřin a 1 desetinu. Pro mě je to ten táta. Gratulace mezi soupeři, ceny předává zástupce ředitele rally Bohemia Stanislav Kavka. Mimo jiné také předseda komise historických automobilů na Autoklubu České republiky, takže muž nejpovolanější a samozřejmě taky člověk, který má doma pár historických aut. No a Stanislavu Kavkovi pomáhá rozdávat a gratulovat i šéf organizačního výboru Pavel Dušánek. To jsme viděli kroužit tady s Oktávií po okruhu. No a už můžu vyvolat vítěze? Takže na nejvyšší stupínek vystoupí Jan Krejča a Pavel Šárka. Dvojice, kterou by po včerejšku na první místo nikdo asi až tak netipoval, protože se pohybovali někde kolem 7. a 8. místa. Ale dneska neuvěřitelným způsobem zatáhli. Pomohl jim trošičku osud, ale
Štěstí přeje připraveným a kluci připravený byli, navíc ještě k tomu umějí. Takže naprosto po zásluze vyhráli. Oni vyhráli, jednak v rámci mistrovství České republiky historických aut, jednak v rámci všech historiků, i když pravda, zahraniční účastníci se bohužel nedostavili, jednak vyhráli svoji věkovou kategorii těch vozů a vyhráli svoji třídu. Oni jsou prostě dobrý. A takových je tam na Pejřímovsku víc? To je snad jediná stinná stránka toho vyhrávání tohle. Bude to lepit, Honzo. Jak moc velká to byla bitva? Se zeptám blbě, že když tam hrálo roli 7 a 10 vteřin. Velká. Jste spokojen s tím umístěním, nebo jste mířil výš, když jste vedl? No, chtěl jsem vyhrát. A proč jste nevyhrál? Protože tady byl někdo lepší. Proč jste nebyl lepší vy? Protože tak tomu závodu chodí. Dobrá, já se musím ptát, já nic nevím.